Toč. Dobrý den, vítám vás u nového pořadu Cesta za vtipem. Dnes jsem tu já a můj kolega Martin. Čau lidi, takže Tour de Joke neboli Cesta za vtipem. Dobře, pravidla budou taková. My budeme tady říkat jakési vtipy, vy budete vždycky hodnotit ten vtip, my vždycky dáme třeba číslo 1 tomu vtipu a když se vám ten vtip bude líbit, tak dáte do komentů číslo 1 a to bude jako, že hlasujete pro jedničku, nebo bude se vám líbit vtip číslo 2 a budete hlasovat pro dvojku. Každá série bude mít 10 dílů, vždycky v tom 10. to vyhodnotíme a abyste měli proč hlasovat, tak bude ti všichni, co hlasujou, tak napíšem vaše jména na papírky, ty pak hodíme do skleničky a každý z nás bude losovat. Každý, jaký jméno vylosujeme, tak to pak vyhraje autogram a fotku se všema. Takže tam budeme všichni z Bimbamu a budou tam autogramy. Viď, Martine? No jo. A to je proč hlasovat. Tak, že jo, maminka se ptá Pepíčka. Pepíčku, co to papáš? Papám sekundové lepidýlko, cože? Že jo, říká takhle, přiběhne Pepíček za maminkou a říká: Maminko, já našel tatínka. Maminka říká: kolikrát jsem ti říkala, že nemáš hrabat na zahradě? Přijde cikánka k řezníkovi a říká: prosím vás, já mám strašný hlad, dejte mi maso na dluh. Tak řezník říká: no tak dobře, ale musíš vypít 10 litrů vody. Tak cikánka rychle vypije 10 litrů vody a řezník se na ní usměje a říká: prdhlad, žízeň směla. Že jo, jede takhle, pán narazí to do cikána, přijdou policajti a říkají: tak pane, v jaké rychlosti do vás ten cikán vběhl? Víte, proč blechy nesvítí? Protože by to u cikánu vypadalo jako v New Yorku. Že jo, říká takhle, že jo, jede takhle chlap po silnici a teď vidí velkou ceduli: sex s jeptiškou za 1000 korun. Tak on tam okamžitě zabrzdí, vběhne tam, že jo, teď dá ty ženský 1000 a ona říká: tak to musíte rovně a doleva. Tam jsou dveře, ty otevřete a tam bude ten sex. Tak on jako natěšený, že jo, vyjde ven, otevře dveře a je venku, že jo, tak se otočí a tam je velká cedule: právě s vámi vyjebala sestra Agáta. Takže cikáni hrajou s opicema fotbalový zápas. Hra už běží, když na hřiště vběhne cikánský opozdělec. Chvíli se tak kouká na hřiště a pak přijde za rozhodčím a ptá se: hele, kteří jsou naši? Na kolejích stojí zakrvácená babka a sténá: nohy, moje nohy. Přijde za ní výpravčí a říká: co to žvaňte ženská, teď žádné nemáte. Říká takhle, že jo, po těžké havárce říká chlap primáři: pane, já nemůžu nahmatat nohy. Ale to je v pohodě, pane Koukal, teď nemáte ruce. Pane doktore, co je mi? To nevím, to ukáže pitva. Jel chlapeček po zábradlí, nevšiml si hřebíku. Teďka mluví tenkým hláskem, chybí mu kus pytlíku. Že hraní s Nickem Chuck Norris je považováno za cheat. V jaké žijeme v době? Elektrické. Do práce chodíme s odporem, v práci sedíme s napětím a když se dotkneme vedení, tak nás kopne do prdele.